že jako jedeme, snažíme se najít klíče v lese. Hledáme klíče. Že jakoby super. Ale jsme asi docela v pasti. Naše paní řidička nás zavedla na tu samou cestu po druhý. Ano, já to vím, že to je ona. Uvidíš, kde vyjedeme, jo? To je absurdistán. Furt jsme pěkně prdili, jo. 20... To bude tak blbě, bude sestřílený video. A kudy jsme přijeli? Tady jsme nejeli nahoru. Nikdo možná asi neví. Ty vole. Já nevím. A kudy jsme přijeli? Rovně ne. Pojď rovně, no. Carol to šla zčekovat a zjistit, že vlastně tam nic není. A já radši budu sedět tady v teplíčku a pohodičku, ne. Cítí tady někdo někde omrdá v lese. A já tady zůstanu sedět. V Peugeotu, ty ve. Aspoň, že jsou tady ty klíče, můžu odjet. Co, kde je? To je něco jako hledacní klíče v lese. Víte, co je komický? Že tohle, že tady v tom lese je to fakt tropický. Zase jsme dojeli na to samé místo, kde jsme skončili před chvílí, jo. Ale tak v pořádku, víš co? Ty se tudy dejli. Ona se učí parkovat a couvat, víte? Parkovat, vole, mezi pařezy. Však hej, ne, tak ono to auto není dost dojebané, ty tlumiče, že jo, v pohodě. Ono to peruje moc, taky potřebujeme... Aaaa, křoví! Já, že kdyby ti to vadilo. Prosím, to je... To je holubinka fialová. A tam vedle je taky. Možná jsme to našli. Možná jsme to našli. Není to tamhle to hříbek? Ona to tady zoomuje. Ne, to bude asi... Toto nebude hříbek, to bude píchavka. Dobrý, v pohodě. Aha, dobrý, jedem dál. Normálně, vraceli jsme se zpátky, tady to je začarovaný, vole, les. Ta závora, který jsme nechali. Je tak to ne, tuto. My jsme to našli. No ale kámo, nejsem si tím jako úplně jistý, jo. Klocek v cestě. Klocek, co to si píš? Jsou naše zachytní body, my jsme to tady nechali schránit. My jsme to... To není ono. Je to ono, ne? Tady čum ten kapesník, vole. Fakt jo, jsme byli tady, jo, jsou dále ty klíče. Jako tady postav vedle toho přesně. Tam si to... Nebo tady to. Ještě jsou... Tak to chce cigáru tohle. No to chce, no. A já jestli je přijedu, tyhle. Ne, vadí, aspoň na ní budu stát. Popoj dopředu, no, trochu nech to trochu dál, ne. Krát, no. Pohoda. To jsme byli takhle, jo. Já myslím, že to bude nějaký krypálek. Konec. Konec, jo? Výsledek našeho hledání.